Další nové i revitalizované parkovací plochy přibudou v Sokolově. Dvě akce již znají své dodavatele. U jiných vznikají projektové dokumentace. V ulici Sokolovská za Herbou rozšíří projekt stávající parkovací plochy. Cílem je úprava nevyhovujícího uspořádání komunikace a parkování za bytovým domem číslo popisné 1443 až 1449. Dojde k rozšíření vozovky a k novému vymezení stávajících parkovacích stání. Součástí zakázky je i návrh nového placeného parkoviště na pozemkové parcele číslo 1525 lomeno 3. Máme tady výsledky zadávacího řízení, vybrali jsme zlotovitele, měli jsme obavy, že samozřejmě v této době ty nabídnuté částky a ceny budou přesahovat rozpočtované možnosti města. Z toho důvodu jsme na zastupitelstvu nechali na ty jednotlivé akce i navýšit rozpočet o 3,4 milionů korun. Jsem hrozně rád, že se podařilo, protože vlastně parkoviště u Herby bylo rozpočtována částka 12,3 milionů korun. Vysoutěžená cena byla jen o 64 000 korun vyšší, takže se rezerva může přesunout na jiné účely. V této části by mělo vzniknout 100 parkovacích míst s tím, že 40 vlastně budeme rekonstruovat, to jsou ta původní místa, která nejsou normovaná a 60 míst vznikne navíc. Počítáme z hlediska realizace, že ta místa by mohla být hotová a postavená někdy na podzim letošního roku. Za herbou má být hotovo letos na podzim. Parkoviště, které má vzniknout v ulici Hejrovského, již také má dodavatele prací. Zde jsme mi počítali opět s podstatně vyšší částkou. Podařilo se nám vysoutěžit za 6,9 milionů korun, což je pomalu o 2 miliony méně, než jsme měli rozpočtováno. I v tomto případě jsme v zastupě Selsvu pro jistotu nechali výše částku 3,4 miliony korun, které vlastně nám opět zase spadnou zpátky do rezervy, protože je vlastně nebudeme potřebovat. Zde by mělo vzniknout 44 parkovacích míst a co se týče realizace, i tady počítáme, že by měla být hotová někdy na podzim letošního roku. Zároveň v Sokolově pokračuje hledání lokalit pro zřízení velkých záchytných parkovišť. Informovali jsme již o areálu Bohemia, kde má přibýt 115 míst. Další velké plochy doplní stávající parkoviště se 170 místy na Michalu v Mánesově ulici. Od roku 2014 město vybudovalo 618 nových parkovacích míst, což je poměrně hodně k těm stávajícím. A samozřejmě všichni vnímáme, že Sokolov nemůže být jedno velké parkoviště. Důležitá informace je, že v ORP Sokolov, což je 29 obcí, přibyl od roku 2014 skoro 24 000 vozidel. A to se samozřejmě někde ukáže. Proto chceme jít cestou tzv. záchytných parkovišť, kde stojíme zrovna na jednom z nich tady v Sokolově v ulice Mánesova, kde po pravé straně by měla vzniknout další plocha, kde bychom chtěli vybudovat 120 Parkovacích míst. Nestandardní tvar parkovacích ploch zapříčinili stávající rozvody sítí plynu a vysokého napětí, které mají ochranná pásma. Dosavadní praxe, že každé nové záchytné parkoviště je pod kamerovým systémem napojeným na městskou policii, se rozšíří o další službu občanům. My připravujeme změnu i s ohledem na to, že samozřejmě chceme, aby lidé parkovali na těchto velkých místech a chtěli bychom nově zveřejnit přehledněji kamerový systém, které vlastně ty systémy umistujeme zde na těch jednotlivých parkovištích. To znamená, když tu člověk parkuje, aby se mohl vlastně 24 hodin podívat i na své vozidlo. Webové rozhraní pro možnost kontroly veřejných parkovišť vzniká v současné době a fungovat by mělo od 1. dubna letošního roku.